Vítejte na začátku své cesty s RNA Reset a naší tekutou magnéziovou recepturou Remak. Tekutý hořčík Remak byl vyvinut doktorkou Carolyn Dean, jednou z předních světových odbornic na hořčík a jeho suplementaci. Tato magnéziová receptura obsahuje koncentraci 60 000 částic na milion z 99,99% elementárního hořčíku v pikometrové formě, která je menší než jontové minerální kanály v buňkách. To znamená, že Remak je plně absorbován na buněčné úrovni a rychle se dostává do všech částí těla, které ho potřebují. Vysoce vstřebatelná receptura Remak je vyráběna ze zdroje čistého chloridu hořečnatého, který prochází patentovaným 18bodovým procesem, a to bez přidání plnidel nebo pojiv. Tento proces vede k vytvoření hořčíkového jontu, který je v pikometrové velikosti a plně absorbován na buněčné úrovni. Absorpce je klíčová pro účinnost této silné receptury, což je důvod, proč Remak zcela eliminuje všechny problémy, kterými jsou známé jiné doplňky hořčíku. Zde jsou některé klíčové vlastnosti produktu Remak. Remak je dostupný v tekuté minerální formě, což umožňuje velmi přesné dávkování a zajišťuje nejvyšší míru absorpce. Každá porce poloviny čajové lžičky Remak poskytuje 150 mg čistého hořčíku v tekuté formě bez jakýchkoliv pojiv, plnidel či dalších látek, které by snižovaly jeho čistotu. 99,99% elementárního hořčíku. Doplněk Remak je vhodný pro vegany, je vyroben v USA a je uznávaný jako bezpečný a velmi flexibilní způsob, jak získat správné množství hořčíku do vaší stravy. Doporučujeme tyto tipy, abyste ze svého zážitku s Remak vytěžili maximum. Remak je koncentrovaná forma tekutého hořčíku a měl by být vždy ředěn ve vodě, džusu nebo přidáván do vašich oblíbených receptů. Pikometrová velikost Remagu zajišťuje vyšší absorpci, což usnadňuje postupně dosáhnout udržovací dávky, která vás udrží dostatečně zásobené hořčíkem. Remak je nejúčinnější při denním používání. Jak se zvyšuje vaše saturace hořčíkem, zaznamenáte podporu normální struktury a funkce vašeho těla, jakmile různé systémy začnou těžit z doplnění hořčíku. Doktorka Deanová doporučuje začít s počáteční dávkou 1/4 čajové lžičky, poté každé 2 dny přidávat 1/4 lžičky, abyste dosáhli denní udržovací dávky 1 až 2 čajových lžiček denně. Pokud jde o zajištění toho, aby vaše tělo dostalo potřebný hořčík pro optimální fungování, je absorpce klíčová. Proto byste měli vyzkoušet Remak a zažít rozdíl, který tato receptura Magnesium Miracle může přinést vašemu zdraví.